Bang bang, picho. Ready, ti vuole dire picho. Jo. Čau, vítám vás tady u dalšího videa. Dneska tady máme další pozvánku na další event, který bude zase v pátek. 18:00 a možná někteří z vás už můžou poznat, kam to je pěkný ta mapa už teď. Tak, budou to znovu formule. Teďka nevíme tryhardit start. A jsem nespájou. Dané. No. Prý nebudem tragedii start. Osob dám. Já jsem řekl, že budem, že teďka jdu vytryhardit start, ne, že nebudem tryhardit start. A to slyšel něco jiného. Tak máš koupit lepší Wi-Fi. No. Kao, to je dobrý. To je dobrý ta mapa reálně. Kao, tak ještě takový hrbol, jo. Jestli to na tom někdo rozseká. Picop. Ne, už je to. Aha, já jsem neměl štenej. Ten první. Jo. Kriegs boost, tak říká Pája. No, takže. Myslím, že pravidla už znáte. Nevím, kolik bude lidí. Ještě se samozřejmě ukážeme zase týmy. Já tam potom ještě napíšu. A pod každý tým se můžou napsat dva lidi maximálně, OK? Já se budu snažit co nejvíc vyhypit kam, aby na formu jich teďka bylo hodně lidí. Blbečku. Tak pojď, koně. Blbečku. Já, to jsem za venkem. Tady by se hodil klip z toho, co jsem dneska poslal. Jo. Jenom bych chtěl říct, že jsem asi vyhrál. Protože jsem mě nenačítal ten stop pit. Jo, ty to ještě vyhráš. Ne. Můžu střílet nebo něco? Ne. To byl jakoby drift. To má taky. A on to z toho formy fakt jako nejde. Jo. Krá. Za 3 kola za 3 minuty. Děkujeme, naschledanou. Krása. Jsem to ale elegantní muž. Někdy. Kámo, to vrekit, kámo, tady to máme, kámo, No, dobře, že free mod. Ještě zkusíme Austrii. A, pá, jaký budou týmy? No, víte, ne, počkej, počkej, McLaren, počkej, počkej, je co? Ozvem se vám u dalšího závodu a ukážu vám tam týmy, děkujeme. Takže, než to ukážem rychlosti, to by zase to nic, počkej. To taky nic. Toto zkombinujete s oranžovou a budete mít ten McLaren a stejně to nestíhám všechno ukázat, takže vám to budu muset ukázat potom. Toto, když to kombinujete s červenou, tak máte Ferrari. Tohleto, tak když dáte černou, tak máte Petronas. Toto máte, necháte tam černou a máte tam dopit. Ne, já budu mít kámo. Jo. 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 To jsi to nepotvrdil, kámo. Jo, já jsem už netrefnul start. Jo. Hele, pokuste si to. To jsem Lube, udělal lube. aspoň. Ano. To se nesmí, jo. Jo, to se nesmí. Hele, ukážeme si ty ukázky, co se nesmí, jo. Ne. Já ti ujedu. Nesmí se toto. Nesmí se zjistit volrajt. Jo. A nesmíte takhle někoho rozsekat, jako já teďka. A potom je dál. Jo, musíte, ale když už někoho omylem rozsekáte, jo, tak na něj A musíte nesmíte se počkat. zatáčet na druhou stranu, než je zatáčka. Jo, já jsem se spletl zatáčky. Au.
A nesmí tam někoho přirazit jako hřebík. A nesmíte blokovat cestu. Jako, oni se cíli to, že ne, a nesmíte dělat toto. Uuuu. Já jim počkám, ať já jsem když kus andám. My jsme to není také napravdu za zadu, když bude brzy zatáčce. Jo, yeah, au. Wow! Nesmíte ho vyhodit z mapy. Teďka pozor, teďka ještě jedno nový pravidlo, jo. Když pojedete. A uprostřed toho závodu vám prasknou pneumatiky. Jenom prasknou. Jenom prasknou. Jo, ještě je budete mít. Tak můžete... Jo, tak můžete... Kam to byl stand? Tak můžete prostě pokračovat, ale nesmí vám prasknout úplně, ukážeme si to. Teďka se jenom, dejte mi chvilku, prosím vás. Jo. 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 Au, nebojde do mě, prosím tě. Jo. Takhle. Teďka se koukejte, já mám to takhle prasklý. A kdyby se hodně rozjel, tak mě to prasne úplně. A to už nemůžu pokračovat, protože ta formule už je to potom neodolatelná a ohrožujete tak ostatní. Takhle byste si byli s tím na krajnici a jeli byste pomaličku. A potom jste mohli pokračovat. Jo, to už bylo moc rychle. Děkujeme. Jedem. Budem, nedostekal. Tak jo, podívejte se, to už je prostě neovladatelná věc tady tohleto. Tak už prostě ohrožujete strašně moc ostatní. A tohoto mapu bych tam asi nedával, upřímně. A taky ne. Jo, já jsem vypadl z mapy, já vypadal z mapy. KBTF? Mě ta pneumatika paskla ještě jednou, když tam žádná není. No, já jsem jenom trochu viděl. Nechci, že bych to říkal. Takže. Jako první, které máme samozřejmě Red Bull, že jo? Za Red Bull už pojedu já. Takže jedno místo je zabraný, rovno se tam píšu pod video, jo? Jenom aby vám to bylo jasný. A další tady máme, když si nahodíte tady touto library a dáte si tam, počkejte, dáte si tam, jak se to jmenuje. Myslím Salmon Pink nebo něco takového. Ne, tak teď si tam dáte tady touto Fister Pink. Plus secondary color, tak se tam dáte nějak jinou, než tu žlutou, protože to je strašný. Tak máte Racing Point. Taky celkem nice. Potom další, tak to nic. To nic. Tohleto, tak tady když si hodíte černou, nemusí to být matná, jak to jsem si nagral já. Tak máte Renault. Potom jako další, tak si dáte tady tohle. A mně už došly prachy na livery. Tak se jenom barvu a potom tak bych na levere ukáž to, ne? To je pravda. Mně předtím nešlo. No. Když to dáte takhle, tak máte Petronas, ale ignorujte tam tu žlutou, jo? Potom... Tady tohleto, počkej, takže... tu si hodíme červenou. Pokuste se o to, aby ta červená jako prostě nějak hodně jako leděla s tím autem. Já jsem hodím tu nejlevnější červenou, abych vám to mohl ukázat. Takže prostě tady tuhle tu za 1500. Nebyla to ta nejlevnější, ale to jedno, mě se v tom nechce přehrabovat. Tady. Jo, tak to máte Ferrari. A potom co tady máme. Jo, tak to jsme mohli vidět u Pai, když se tam hodíte oranžovou, tak máte McLaren. A to je všechno. Kolik to bylo týmů? Počkej, to spočítám. 1, 2, 3, 4, 5, 6 týmů. 6 týmů krát 2, takže 12. Jo, tak ok. To jde. Jsem ještě hodně zpátky tomu modrou. Takže jo, napište se do komentářů, pokud pojedete. A napište tam, za co pojedete. Za jaký tým. Bude to teda v pátek 18:00. Tak se na vás budu těšit. A prosím vás, pokuste se to tam napsat tak, já nevím, jak jezdíte v té formuli, jo, ale bylo by fajn, kdyby to aspoň jako trošičku dávalo smysl, jo. Že ne, že se napíšete do Red Bullu a potom tak tam nebudete schopni vytočit se formulí zatáčku, jo, že to nebudete umět.
Pokud to prostě neumí, tak se tam napište třeba do Renaultu nebo do Racing Pointu, prostě podle toho, jak se umístíte. A to je tak všechno, pak chceš něco říct? Ne, vůbec, já nevím, já nevím, to samo. Dobrý, tak jo, budeme se v pátek, takže čau. Čau. Jo, what? Aha.